Máme za sebou základní kopy a to znamená, že se přesouváme o kategorii dál a jako další jsou základní zastavení. Máme zase 4, postupně si je představíme, nicméně začneme s tím možná nejjednodušším, pravděpodobně asi ano, a to je zastavení na špičce. Předtím, když jsme míček kopali, vidíte, šli jsme proti němu, odráželi jsme ho směrem nahoru, ideálně kolmo, a míček se odrazil. Nicméně, teď je postup opačný. Když míček padá dolů, máme nohu připravenou výš a jak padá, snažíme se během toho pádu ho zbrzdit, aniž bychom pochopitelně narazili do země. To by se nám z toho chodidla odrazil dál. Takže ještě jednou, nadhodím z výšky, nohu mám ale taky zvedlou a míček takhle zbrzdím. Samozřejmě, při té pokročilé hře už to vypadá trošku jinak, vypadá to mnohem plynulej, kde ten míček vidíte krásně na té špičce zastavuju. A tady se dostáváme k další důležité věci. Je dobrý mít nějaký plátěný tenisky, které nemají úplně kulatou špičku, takže nějaký sálovky, kopačky nebo běžecké boty ideální nebudou, ale obyčejný plátěný tenisky si myslím, že je vhodná varianta. Takže ještě jednou, míček máme v ruce, nemusíme ho nadhazovat někam úplně zběsile daleko, protože čím vidíš, tím potom těžší to zastavení bude, ale stačí nám úplně například od pasu nadhodit a takhle krásně pomocí nohy zbrzdit. Napřed samozřejmě se učíme na tu naší silnější nohu, potom ale nevynecháme ani tu slabší, protože u takhle pořád základního triku je dobrý tuhle variantu naučit se na obě dvě nohy. Pojďme dál, protože teď nás čeká zastavení, jako předtím jsme měli kop placírkou, tak zastavení na placírce, neboli inside delay. Všechny zastavení jsou v angličtině označované jako delay. Podobně máme toe kick a toe delay. Teď budeme mít inside kick a inside delay. Inside delay, tedy zastavení na vnitřní straně chodidla, probíhá velmi podobně. Zase máme kotník trošku zlomený v uvozovkách dovnitř, máme zpevněný chodidlo, jak vidíte, prstama tlačím proti podrážce a palec tlačím zároveň nahoru k obloze, aby chodidlo bylo ve vodorovné pozici. Nohu nikam nezvedám úplně, jako v té předchozí variantě, teď brzdím z toho většího zhoupnutí do zhoupnutí menšího, to znamená v tomhle rozsahu, kde koleno se snažím mít plus minus furt na stejném místě. Předvedu, hop, zpátky, hop, zpátky, potom samozřejmě plynule, už můžu jenom takhle krásně nadhazovat. Je to hodně složitý na balanc, proto zase doporučuji ty nohy střídat. Za prvý si zlepšíte pohyb celého těla, za druhý to bude míň fyzicky náročný a vidíte, zase probíhá zhoupnutí na stojné noze a stejně tak zhoupnutí v tom boku, nebo chcete-li v pánvi, směrem k tomu míčku. Takže ještě jednou, od plynulých inside kicků přejdu do plynulých inside delayu, což je hodně důležitý trik, takže určitě tenhle trik nepřeskočte. Jdeme dál na jeho protějšek, což je takzvaný outside delay. Tedy na místo outside kicku kopu vnější stranou chodidla budeme tentokrát na vnější straně chodidla zastavovat. Tohle není, přiznám se, úplně nezbytný trik a teoreticky ho můžete i přeskočit, protože je to, dá se říct, trošku záchranná varianta, ale pro obecný pocit pro té noze a nějakou koordinaci by nebylo špatný se ho naučit. Nicméně je to hodně složitý, ať už z toho balančního hlediska, nebo i z toho tlumícího hlediska. Zase se snažíme podobně jako předtím na insideu zastavovat uprostřed toho chodidla. To znamená, na té vnější části to bude tady ta rovná plocha, která by zase měla být v ideálním případě vodorovně se zemí a můžete předvést i takovýhle přehození z jedné na druhou, to už je hodně těžký. Tak, jdeme ale na další čtvrtý, což, jak si možná říkáte, bude zastavení na koleni. To samozřejmě můžeme předvádět taky, ale je to takzvaný doplňkový jenom trik a v tomhle případě ho dáváme úplně bokem, protože čtvrtý zastavení v našem případě bude inside, tentokrát ale za stojnou nohou. Tahle pozice se nazývá clipper, v žádném případě se nedá předvádět takhle s propnutou stojnou nohou, mě to tam sice drží, ale vám by určitě nedrželo, takže jsme co nejvíc pokrčený a snažíme se mít samozřejmě co nejvíc vodorovný chodidlo zase paralelně se zemí a to zastavení probíhá obdobně, jako jsme měli takhle před stojnou nohou, tak teď to samý za stojnou nohou. Je důležitý míček nenadhazovat před naše tělo, protože to se těžko vytáčíte už potom k němu a ztratíte veškerou rovnováhu tím, že přenesete váš balanc na patu. To znamená, míček nadhazujeme z boku našeho těla, aby takhle krásně, pardon, vidíte, každý občas se utne trošku v tomhle, aby takhle po nadhození jste byli schopni ten clipper předvést. Jo, tak trošku o tom poskoku, samozřejmě poskakovat nemusím, můžu tam jenom takhle maličko si nadskočit balančně, nicméně fyzicky méně náročný je takovýhle poskakování a nevyhnutelně se snažím zapojit obě dvě nohy. A tohle je základ veškerý pokročilý freestyleový hry. Nicméně ještě hrozně důležitý zmínit, že vy vlastně v tom
triku jdete do co možná nejnižšího místa zvládnete, to znamená, jste skoro i v sedě, když to předvádíte, aspoň ze začátku, než zvládnete krásně tu stabilitu se naučit a potom ten míček vynesete vejš. Ideálním cvičením je umístit footback na placírku a snažit se balančně ho takhle přenést trikem zvaným wrap do téhle zadní části. Důležitý je, abyste nikdy neměli váhu na patách. Nikdy jste si takhle nepřeváželi dozadu, protože tím vám končí veškeré snahy a padáte nezávratně dozadu. Takže vždycky pamatujte aspoň ze 60% váhu mít na špičkách. A to se týká jak zastavení na špičce, tak zastavení na placírce, tak zastavení na vnější straně chodidla, tak samozřejmě i zastavení tady takhle naší skřížené pozici. Máme za sebou základní kopy, základní zastavení a to znamená, že nás čeká kategorie s názvem dexterity, což jsou obtočení. Samozřejmě veškerý obtočení vychází z našich zastavení. I když bychom zvládli asi kopanou zeměkouli, to byla náhoda, tak samozřejmě daleko jistější a bezpečnější je ten míček zastavit a následně obtočit. U zeměkoulí obtáčíme ať v jednom směru, ať ve druhém, ať z jedné nohy na druhou, ať zůstáváme na jedné noze, přehodíme, pak zase nějaký reverse obtočení a tak dál. Těch variant je hrozně moc. My se ale podíváme na zeměkouli základní, takzvaná cesta kolem světa, či samozřejmě anglicky trik s názvem Around the World. Základem je postupovat tak, že míček už při výhozu začneme obtáčet a následně už se jenom dostaneme pod něj. Kdybychom se snažili o výhoz a následnou obtoč, bude to hodně složitý. A proto, ještě jednou, po zastavení míčku už v rámci jeho výhozu se snažíme míček obtočit. Ať se týká to obtočení dovnitř a ven, či ven a dovnitř. Při každém způsobu vždycky už v průběhu vyhození probíhá ta malá obtoč. Opět platí naše stará dobrá pomůcka, že máme hlavu nad hakisákem a to znamená, že váhu alespoň ze 60% na špičkách. Pojďme ale se podívat na varianty, kde přehazujeme míček z jedné nohy na druhou a to obtočení probíhá ať už z výhozový, či potom z té zastavující nohy. Když se budeme držet naší cesty kolem světa, můžeme ji stejně dobře předvést tak, že jednou nohou pouze vyhodíme a na druhý zastavujeme. Následně to můžeme provést ale i opačně. Jedna noha provede pouze výhoz a ta druhá provede obtočení a i zastavení. Zde můžeme na začátku postupovat tak, že si pomůžeme malým výskokem, kde prohodíme nohy, což je potom rychlejší a nepotřebujeme tolik času, ale samozřejmě v rámci pokročilé hry se snažíme být v klidu, zhoupnout se na špičkách a trik předvést takhle co nejčistěji. Člověk může ale taky obtáčet míček pouze druhou nohou, než které vyhazoval a na to, ze které vyhazoval, zase míček ve finální fázi i zastaví. Je to ulehčení v tom, že pokud umíte výhoz a zastavení jenom na jednu nohu a na druhou umíte jenom obtoč, tak si to krásně zkombinujete. To znamená, že si ukážeme trik zvaný miráž, kde pravou nohou vyhodím, levou nohou jdu dovnitř a ven a zase na pravé noze zastavím. Předvedu. Takhle ten trik vypadá. Vidíte, že u toho doskoku se vznesu a krásně, jako bych míček zastavoval takhle z výšky na pravý noze, tak podobně jenom doskočím. Ten trik se dá trénovat bez výhozu z nohy, pouze takhle s výhozem z ruky a následně samozřejmě přejdeme do plynulého provedení pouze z nohy. Máme i obrácenou variantu, takzvanou reverse miráž, kde tentokrát obtáčíme, takže jdeme ven a následně prošvihneme nohou dovnitř. Je to trošku nebezpečný, hrozí, že se můžete kopnout do různých partií, tak buďte opatrní. Tak, no a následně máme trik, který už je zase v trošku těžší kategorii a to je obtočení dvojitý. Tady se držíme všech rad, co máme. Hlava nad míčkem, váha na špičkách, pokrčení při odrazu, při dopadu a tentokrát kromě výhozu v úvodní fázi musí být hlavně hodně rychlý. Tak, dá se předvést i čistěji. Samozřejmě i na druhou stranu. A i víckrát za sebou. A tak dál. Samozřejmě obtáčet míček nemusíme pouze pomocí nohou a i když pomocí nohou, tak můžeme například i v naší dobře známé skřížené variantě v triku zvaném clipper, ať už v jednom či v druhém směru, nebo například i dvojitě. Nicméně pojďme na další kategorii obtočení, kde se míček obtáčí pomocí hlavy. Máme verzi, která nejčastěji vychází opět z našeho starého známého clipperu,
ať na jednu stranu, kde míček házíme nejprve k tělu, hlavou prošvihneme a zase zpátky na tu samou stranu, a nebo přes krk. Při variantě přes krk už musíme pochopitelně dobře umět i klipr na druhou stranu, případně můžeme navázat ať už zastavením na špičku, či obtočením ve finální fázi opět na špičce. V neposlední fázi obtáčíme hakisák i pomocí celého těla. Jsou takzvané obtočení, které známe ze snowboardingu, ze skateboardingu, z lyží a tak podobně, které se měří pomocí stupňů. To znamená, jednou kolem dokola je otočka o 360 stupňů, ať na jednu, či pochopitelně i na druhou stranu. Pokud uděláme obtočení poloviční, je to 180. Pokud uděláme 1,5krát, je to 540. No nebo můžeme zkusit dvakrát kolem svý osy, takzvanou 720. Je to tam. U veškeré další pokročilé hry vždycky skládáme triky z nějakého výhozu a downtime či mid-air komponentu. Například, když máme trik, kde zeměkouli vyhodíme, je to uptime neboli výhozový komponent, a následně například můžeme skrotit kliprem, tedy máme tam downtime variantu klipru. Pak jsou samozřejmě triky těžší, kde máme tři obtočení například pomocí špičky, kde máme uptime nebo výhozový komponent zeměkouli, uprostřed letu reverse mirage, to jsme si také představovali, jako mid-air komponent, a ve finální downtime fázi máme potom další obtočení, tentokrát zvané leckover. Ještě jednou. No a veškeré další triky a kombinace se poskládají z výhozu a downtime komponentu. Následně kombinace mohou vypadat například takto. A ty nejtěžší i takto. Takhle to vypadá při pokročilý hře, takže pokud se chcete něco naučit, není to o talentu, je to o dřině, o tréninku. Ahoj.